Nevystávejte si to, ať vás všichni. Já vás tam nemám, pojďte blíž, kamové. Jenčo, jinak budeš dělat ráda. Takže tady takhle. To nebudou vidět, ale. Představ se mi, představ je. Může? Jo. Takže v dnešním zápase sumo těžká váha ženy se utkají Denisa Fischerová, Markéta Bartošová, obě s váhou minimálně 78,5 kg. Dobrý. Do ringu. Teda z ringu. Ne, do ringu. Pojďte blíž k sobě. Budete, dámy. Víte, jak se hraje sumo? Na kruhu. Takovýmhle kruhu, moment. Takovýmhle kruhu, koukáš? Koukej na mě. Tak takovýmhle kruhu. Dobrý, dobrý, tak. Já protože to vyzvám. A přetahujeme se. A kdo to toho předáhne s řídíčím originálním vyhrává. Říká. Podmínkou, jak vidět, toto zápasu je mít ňupinku. Myslíte, že to rupne, to asi rupne, když si stoupnu. To rupne. Takže, na místa připravte. Pozor, za 3, 4, 5. Obráceně. 5, 4, 3, 2, 1, tak. Konec zápasu, píp. Obě soutěžící sen. Tímto vám musím oznámit, že jste obě diskvalifikované. Máte se přetáhnout někde originálně, máme se tady... Dej další turnaj. Koho mají? Další turnaj dej. Jo. Stop! Dík! Kamera! Já tam nevím, ty si nezbětě, co jo? Já nevím, co počím. Dělej, ale. Já nevím, dělej, popadný první věc, co si napadne. Ale lidský notebook. Dobrý. Jo. A ty je oči. Matildo, otevři oči, Denčo zavře. Nechoď za ní, ale. Denčo, strčí to pod tyčku nebo pod břicho. Tak je to na stejno. No dobrý, má to zastrčení, můžeš hledat. Fischerová podvádí, veme se jinou hračku, Fischerka. No to znám, To že by já se ne. přistala. No ne, ona si Zavři oči. Ona si musí vzít novou hračku, ona to viděla. No Denčo, ty bere novou hračku, můžete obě otevřít oči. Zápas začíná, za. To blbnete. Denčo, nejsi nějak omezovat, tak si ti bude blbě, bojo. Tak pojď za 5, 6, 4, 3, 2, moment, bude na celý, jo. 1, toť. Fischerová uznává, bylo to originální, ale vlastně přesáhne. Ať se máte břicho, má. Jo, tak jo, stop, ať se střih. Ať udělej nějaký originální somatský pozdrav. To je netrapnej. Hej, říkám to. No nic, nevadí, dobrá palma, je sumo. Vypadáte jak stříčkové pompa. Ačkoliv trošku divná, nevadí. Řekněte nám zatím něco při reklamě. Stop potratu! Stop potratu! Stop potratu! Stop potratu! Byla stavěrš. Záběr na Anet, záběr na Anet. My jsem nenašla jeden dál. Anet, pozdrav nás. Ahoj. Jak se jmenuješ? Veselý. Já ještě chci do 8. Já jsem pupí. Vidíš mi? Pardon, takhle. Víčo. Ty, nepsukej. Jo, jak máš? To je náš, co děláš. Nemám já količku. To je moje moga. Ty jdeš, jo.
Já nevím, jestli se to stoplo nebo ne, ale pořád mi tady brikárec. Ne, bračo, to není pro tebe. Já víc mu tady na tvář. Takhle jsem to nemyslela, Fišenka. Pozor. Já to dělám Nikoš. Já to dám asi kamen dole, ne? Druhá část našeho výzkumného. Dej si tam pastelky nebo tušky, ne? Jestli tam kartáček nezuby, ne? Ukapčíte. Budeš bojovat za čisté zuby. Víš, jak to bude přijít pro děti? Udělej to ještě jednou. Jak tam to například? Když se píše váchna pomátla, co budeme dělat? Ježíši Maria. A když tam nestříkáš ušní boce. Ušátka. Zaběr na kameru. Jaru, už děláš mi koněra. Takže, Já akce, bojuji styk, za čistotu. jedeme. Dobrý, pořadí, dobrý. Takže, druhé kolo, to je jedno. A, právě to západ. Denčo, máš ještě koule? Tvojí pánovní kostí mezi, jak jsi to povedl. Úplně normálně. Každý to. Takhle, to dělají, takhle. A pojď takhle. To nejsi pánovní Já kost. takhle a já. Jo. Dělejte, další Vy mi zápas. nepřipomínáte stříčka pompa, ale opelík se. Ale počkej. Teď to Je to stopni. zvrat, zvrat. Stopni to, vy si plavej psycha. Reklama. Stop, akce! Střík z toho akce. Reklamu, dělej reklamu nějakou. Cítíte, Dorex? Necítíte. Nekande mi se jáde na příchutí. Dělej, vole. Nebojovat, ty vole. Jsi. Ty jsi se trochu čurat. Já jsem ptáka. Ukážu triček. Měla to dát druhou postel, bylo to sraní. Tak pojďme si konec. Moment, stop, sviní to! Ne. Takže znova, prosím vás, poslední kolo už nebude, protože nám došly, no, natáčí si ty. Nemáš, dopočám. A naposledy si zaspíváme sumo písničku. Prosím, máte přednost. Moment. Takže další díl bude zase zítra, nebo za týden, až se bude učit český jazyk. Je toho dost, jestli bude sranda. Takže, tele. Takže nemůžeme zpívat, protože po 7 hodině odpoledne nemůžeme zpívat, protože jsme krli. Jo, tak budeme zpívat, ale jenom proto, že jsem publikum. Jenny, mojí ruka! No. Tak 3, 4. Sumo pozdrav.